Dobrý den, stavebníci. Jsme kousek od Rožnova pod Hodroštěm v pasivním domě, kde jsme dělali vzduchotechniku. Zde vidíte část v kuchyni, kde jsou odtahové vyústky na odtah znečištěného vzduchu. Další vidíte vyústky v části obyvacího pokoje, kde je naopak přívod čerstvého vzduchu. Vedení vzduchotechniky vidíte, že je vedeno po konstrukci krovu. Chodba, kde se opět vidíme rozvody vzduchu do jednotlivých místností. Mrkneme se do koupelky, kde vidíme zakončení vyústky, kde bude odsávat znečištěný a vlhký vzduch z koupelny. Tady jsou budoucí dětské pokoje. A vyústka na odsávání znečištěného vzduchu na záchodě.